Co máš placek? Jo. Vlaska byla moc černá, kvůli se nechtěl. Mají tam ještě? Jo, jo. Tak zajdu tak. A Miro, pojď! Pojď, Miro, do toho! Miro, pojď! Miro, záber, záber, Miro! Pojď, pneumatiky, na pohodu, Miro! A pojď, soustřeď se! A nohu, pojď, dej tam nohu! Super, paráda, Miro! Paráda! Super! A pojď! Jo, pojďu! Mira, dávaj! Pojď, šlapuj, hop! Vypráš ten pítel, Miro, vypráš ho! Pojď, drž tepu, drž tepu, drž to, Miro! Miro, drž to, jdeš dobře! Jdeš dobře, drž to! Super, Miro, super! Pojď, Miro, na rovný záda, pojď! Pojď! Pojď, no, ramena, pojď! Tak je to, dobře! Skvěle, Miro, skvěle, skvěle, super to je! Paráda, pojď, pojď! To je ono! A pojď hadici. Tak je, to je ono, to je ono. A nech si ji nataženou vždycky, o krok zpátky vždycky. Tak, tak. A pojď těma rukama, pojď těma rukama. Super, super, Miro, pojď, pojď. Dobře, Miro, dobře, dobře. Výborně, výborně, Miro. A tady máš čtverec, do toho budeš dávat. Paráda, paráda. Poslední metry. Super, super. Parádní. Dej do čtverce. Pecka, a jdeme. Dobře, Miro, tam. Pecka, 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 Miro, pojď. Pojď už. Tak je to ono, tak je to ono, tak je to ono. Dýchej, dýchej, dýchej. Tahej, tahej, Miro. Výborné, výborné, to je to výborné, Miro. Super, a pojď na lano, a pojď na lano. SDH Staré Havry, 30 dolarů. Pojď tohle pro tebe hračka, máš silu v Miro, zaber, porvi šponu, porvi! Porvi ho! Já jsem rozhodl, kričko drzeň úplně v pohodě připravala. Celým těle, pojď! Letos na týkoj pátý na SDH. Tam je 15 a 25, myslím. Škubej, Miro, škubej, škubej! Pojď, Miro, kousek, ještě pojď! Ještě máš 2 metry! Ještě jednou, pojď, škubni ještě kousek, škubni, tak je to ono. A pojď nahoru, rozdychej to, rozdychej to. Nevydychej se a daj do toho všetko. A pojď mi, rozvedni nohy a pojďme. Kolena nahoru pěkně. Tak, tak. Dobré to je, dobré to je. Dobře to rozdýchej a pojď do toho. Pojď!
Nechoď podle hudby, pojď si podle sebe, zaber. Připravuje se Štěpán Svoboda. Pojď. Miro, pojď, rozběhni to. Pojď, Miro. A byl tam Luděk, Míla. Jele, Majčík, chci srát. Miro, pojď. Pojď. Hezí se, Miro. Pojď, pojď, pojď. Miro, pojď, pojď. Dělej, pojď. Prosíme Verču fotografku, aby se dostavila na stavu. Pojď do předklonu a zvedej nohy. Dobře, Miro. Zapři se a pojď. A zvedej nohy. Zvedej nohy. Je to jenom v hlavě, Miro. Pojď. Pojď, Miro. Zaber, zaber. Zvedej ty kolena, zvedej ty kolena. Pojď do předkolena a zvedej kolena. Už jenom kousek. No teda pustili hudbu. Pojď, Miro. Miro, pojď, zaber. Pojďme, Miro, pojď, Miro, pojď. Miro, zastavuješ, pojď. Pojď, zpomaluješ. Zvedni ty nohy. Překonej to a pojď. Pojď, Miro, nahoru ty krásný baby, pojď. Na startu už je Svoboda Štěpán, SDH Podolí. Miro, ale porví, pojď. Nezaklaněj se, pojď do předkolena, pojď. Pojď. Miro, zaber. Pojď, pojď, pojď. Pojď, je Miro, už bude cílová rovinka. Pojď, nakopni to, Miro. Nespomaluj. Pojď, přehkousni to a jdeme. Opři se nohama do kolena a jdeme. Pojď, pomáhej si těma rukama do těch kolen. Tak je, to je ono, to je ono. To je ono a pojď. Ne, ne, nezastavuj, Miro, nezastavuj. Pojď, nezastavuj, nezdávej to, nezdávej to. Nahoře si lehneš, ale teď to nezdávej. Pojď, hlavně nezastavuj už. Máme tady další časy. Pojď do toho. Pojď. Jan Lareš doběhl s časem 8.45. Miro, pojďme, pojďme, Miro. Miro, nezastavuj, pojď. Pomáhaj si rukama. Rukama si pomáhaj. Pojď, pojď, jak já rukama, pomáhaj, pojď. Miro, zaber, Miro, zaber. Pojď, nezdávej to. Už jenom kousek, nezdávej to, Miro. Miro, nezdávej to. Miro, už jen kousíček, nezastavuj, pojď. Pojď, pojď. Pojď, Miro. Ne. Miro, nezastavuj, zastavují se elastiáky, ty se nezastavuješ. Miro, pojď, ne, neexistuje, pojď. Zaber, zaber, Miro, pojď do toho. Zařvi si k ně, kurva, ale pojď. Ještě hlubu. Pojď, Miro. Pojď. Miro. Miro, nezastavuj, kurva, pojď. Miro, už jenom kousek, Miro. Pojď do toho. Pojď do toho. Pojď. Už jen kousíček, posledních pojď. 50 metrů, Miro. To už zvládneš. To už zvládneš, Miro, pojď. Pojď, my ti fandíme, do toho. Jedem, jedem. Už jenom kousek. Miro, zaber. Miro, už jen kousíček, poslední kousíček, pojď. Dobře, jdeš. Ale musíš protáhnout krok ještě. Pojď, teď už závěrečná rovinka. Miro, 10 metrů. Dýchej a pojď. Pojď, pojď, pojď. Už jsi nahoře, už jsi nahoře. Teď už jenom zabít ten knoflík a je to dobré. Ten bílý, pojď, pojď ho zabít do stolu. Už ho máš na dosah, pojď. Pojď ho zabít do stolu. Vidíš, Miro, pojď. Síl, pojď. Poslední 4 kroky, Miro, dej do toho všechno, dej do toho všechno, Miro. Dej do toho všechno, Miro. Super.